Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 13, cvičení 1b. Přečteme si slovní úlohu. Kamil dostal od maminky na svačinu 39 korun, koupil si rohlík se salámem. Kolik korun Kamilovi zůstalo, jdeme vyhledávat. Kamil dostal, takže to je tady. 39 korun. Zapíšeme 39 korun. A i hned znázorníme 10, 20, 39, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rohlík se salámem stál, takže musím do obrázku. Tady vidím rohlík se salámem 10 korun. Takže šáhnul do peněženky, vytáhnul deseti korunu a dal paní prodavačce za rohlík se salámem. Napíšeme příklad, kolik mu zůstalo. Máme zjistit. 39 a opět nenapíšu jednotky. Minus 10. Ano, ubrali jsme 10 korunů, zbyly nám dvě, čili to znamená 29. 39 minus 10 rovná se 29. Znova se podíváme do otázky, kolik korun Kamilovi zůstalo. Kamilovi zůstalo 29 korun. Kamilovi. K Kamilovi. Vy, Kamilovi, velké K, měkké i tady to opíšu z toho. Kamilovi zůstalo. Zůstálo. Zůstalo dlouhé u uprostřed. Takže s kroužkem. Zůstalo. Vypočítali jsme 29 korun. A na konci tečka. I tuto slovní úlohu máme za sebou, odpověď všechno, takže teď už čeká jenom a jenom na vás.